nahraných zápasů. Ale už předem se omlouváme, kdyby to náhodou nebylo úplně přesné. Vážení sportovní přátelé, málem bych zapomněl. Mám oznámit, že i letos si odsud můžete odnést trička. Tentokrát máme na výběr dvě barvy, modrou a bílou. My se Štěpánem už máme na sobě krásná bílá trička. Ano, máme dvě verze, tedy modro-bílé a bílo-modré. Ve skupině B odkávaný prijevit za SKF ještě víc zatím 1-0. Jestli to tedy byl ten první gól, ale znáte, že ano. A byl to vlastně první gól prijevických na tomto turnaji. A pokud se nepadu ze skupiny A, je to tak po Pardubice, teď vedou. Já bych se vrátil tedy k tričkám. Jsou tam různé velikosti, i pro malé kluky tam určitě najdete velikost, to znamená, že hráči si můžou odníst pěknou vzpomínku v podobě bílého nebo modrého trička, slově mrcelovice nad popelkou a na závěr s výpisem. A Baník se raduje, Baník druhý gól, vede na střední 2-0.